Ahoj, já jsem Ondra, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát už to nebudou filmy, já vím, že teď jsme 2 týdny po sobě měli filmy, ale prostě, když nečtete, ono se blbě točí o knížkách. A ještě když navíc nenakupujete, tak ještě prostě, no. Takže asi tak. A jednu novinku asi tady vidíte. No, mám tetování. Nikdy neříkej nikdy, já jsem říkal nikdy a mám ho. No, prostě jsem musel. Tohle video bude speciální, protože já jsem za červenec. Jako říct tomu, že jsem něco přečet, je fakt. No, já jsem dočet Dítě L, ale to jsem čet jako asi, to jsem prostě dočet, já nevím, druhý den, tak jsem to dal do června. A začal jsem číst jednu knížku, kterou jsem ale dočet vlastně až teďkon v srpnu, takže ta bude v srpnu. A za červenec jsem vlastně přečet jenom 2 komiksy a to je fakt všechno, nic víc. A zároveň jsem koupil 2 knížky. Takže nemá cenu, abych točil zvlášť video, jakoby co mám novýho a zvlášť číst či nečíst, to prostě nemá cenu, takže to spojíme dohromady. I tak to bude krátký. No a začneme knížkou, teda, kterou já mám rozečtenou jako fakt dlouho, několik měsíců. A je to literatura faktu a mě upřímně nebaví, takže prostě ji dám nedočtenou, protože mě nebaví. A to je teda knížka Ženy ve třetí říši. Mě to téma hodně zajímá, protože jako ta role žen ve třetí říši byla docela zajímavá a ono hodně ženým jakoby pomohlo se dostat tam, kam se dostali, ale potom prostě jim byla přisuzovaná role jakoby teda opravdu jenom manželek a rodiček. A mě to zajímalo, ovšem ten začátek se týká jakoby hlavně žen, který nějakým způsobem ovlivnili Hitlera a to mě fakt hrozně nebaví. A zatím teda tu knížku dám, nebudu jí dávat hvězdičky, zařadím ji do nedočtených a třeba se někdy jako k tomu vrátím, ale rozhodně přeskočím ten úvod, protože ten mě jakoby k tomu, ten mě jako tak jako dost odradil, musím říct. Takže no, ale jako prostě mi tady leží na stole už strašně dlouho a já po ní nešám, takže nemá cenu, aby tady ležela a prostě se vrátí do knihovny. Tak a teď se koukneme na ty 2 novinky, co tady mám. Dobrovský měl v červenci takovou tu svoji tradiční akci 1+, několik knih zdarma. Tohle bylo tuším 1+5. A musím říct, že ten výběr byl takovej, jakože já jsem se tam rozhodně nevybral požadovaný počet knížek, ale oslovil jsem Danu a s Danou jsme to dali dohromady. Takže já mám 2 knížky. Kvůli čemu já jsem to chtěl vlastně využít, je knížka Falešný prorok od Hakan Östlund, no nevím, to je jedno. Jo, já mám od něj první díl, což je teď, nevím, jak se jmenuje, každopádně tohle je druhý díl. Takže jsem si říkal, OK, tak když je v té akci, tak jo, dobrý. Ale prostě ten zbytek tam byl docela problém najít. Samozřejmě, jo, tady, hele, vidíte? Já jsem slepej. Proroková zima. To je první díl a tohle je teda druhý. Vychází to pod Vendetou, takže Dobrovský. No, tak uvidíme. Ta knížka je taková jako poškrábaná, ale tak jako vzhledem k tomu, že to byl ten výprodej, tak to prostě toleruju. A tak, no. Takže tohle je první, co jsem si koupil. A druhá, co jsem si koupil, je teda Gestapo za zákulisí nacistického teroru. Je to teda od Omegy, tak uvidíme. A je to teda literatura faktu. No, tak bylo to v rámci té akce, tak jsem si říkal, že to prostě zkusím. No. Hodnocení to teda nemá úplně jakože nějaký úplně wow, ale tak uvidíme, no. No, takže tohle fakt 2 knížky za červenec, jo. Jako, já jsem potom ještě teda objednával z knižního klubu, protože tam byla zase taková ta akce doprava zdarma a teď já myslím, že 10% to tam bylo. A já jsem si tam objednal novou knížku od Louise Penny,
která vychází teď 6. srpna, ale ještě mi nepřišla. Takže je to sice objednaný, ale není to zaplacený. A já tyhle, ty, co se objednávají dopředu, tak já to hrozně nerad platím, protože nevím, já to prostě radši mám jako hezky z ručky do ručky. A takže, no, tak to mi ještě nepřišlo a teďkon, a to už mi ale přišlo, to jsem objednával, teďkon vlastně byl ten velký výprodej na knižním klubu a tam jsem si objednal 1, 2, 3, 4, 5 knížek, takže bacha, 5 knížek už mám doma, kde jedna je teda Těžkotonážní Bichlice, která by se dala použít třeba, když sedíte někde na balkóně a pijete kávu a víte, že pod tím balkonem chodí vždycky každý den někdo, koho nemáte rádi, tak by vám třeba náhodou tohleto spadlo, tak tohleto to jako nikdo nepřežije, když mu to někdo spadne na hlavu. Takže jako tu knížku mám, ukážu vám ji později, ale jako když to přišlo, tak jsem si říkal, to no, bude se na to číst, protože je to fakt těžký, jakože fakt, fakt moc těžký. No a teď se kouknem na to, co jsem teda přečet, jo, je to, jsou to zase 2 knížky, takže to bude jako rychlý, vlastně o tom ani není moc co mluvit, takže první, Zále skautky, plán za všechny prachy, což je teda 3. díl Zále skautek. Musím říct, že teda v tomhletom díle se trošičku změnil tak, jakoby ty kresby, kreslí to někdo jiný, a mě teda tenhle ten vizuál, jako ono je to samozřejmě podobný, ale prostě je to takový víc, nevím, jak to jako popsat, prostě se mi to tolik nelíbí. A dějově to bylo taky takový, jakože rozhodně teda, jak jsem, vlastně když jsem mluvil o těch prvních 2 dílech, tak je tam, ono je to jako docela šílený, prostě máte tady partu 5 holek, který jsou na Zále skautkým táboře a dějou se tam fakt šílený věci a tady se zas tak šílený věci nedějou na teda poli těch Zále skautek, jo, oproti těm prvním 2 dílům je tohle takový, jakože no dobrý, no, jako furt je to divný, furt je tam nějaká magie a tak, ale no prostě nevím, ubralo to na šílenosti a pro mě to ubralo jako na zábavnosti a na druhou stranu to změnilo i ten, jakoby ten vizuál, který se mně tady tolik nelíbil. Jo, takový mě to prostě, těma očima mi to jako připomíná styl anime, neříkám, že to je anime, jenom prostě těma velkýma očima a já úplně styl anime nemusím. Jo, takže já mám radši takovou tu uhlazenou animaci od Disneyho. Takže nevím, tohle mi prostě, jako ještě s tím grafickým, s tou změnou, tak mě to tolik nebavilo a teda tenhle ten 3. díl dostal 3 hvězdičky. To mě, ten mě přišel prostě z těch prvních 3 jakoby rozhodně nejslabší. Není to špatný, jako, ale ty první 2 byly rozhodně lepší než tenhle ten 3. No, teda, když už jsem v tom byl, tak jsem si vzal Zále skautky Rozmary času, což je teda 4. díl. A tady, když se na to kouknem, tak tady vypadá to zase trošičku jinak, ale tohle mi sedí jako mnohem víc, to, jak to vypadá. Ta kresba prostě je pro mě tady lepší, vlastně je jakoby víc podobná těm prvním 2 dílům. A tady musím říct, že to zase přidalo na druhou stranu na těch šílenostech a přišlo mi to, že tohle je mnohem víc vtipnější. Jsou tady prostě takový jakoby narážky na různé věci. Na druhou stranu se tady jakoby prohlubuje, já teď jako nechci říct mytologie, jo, pro boha, to úplně u tohohle bych to neříkal, ale prostě v těch prvních dílech je tam naznačena nějaká minulost, kterou tam nějaký postavy mají, ale tady se ta minulost jako odkryje a dá hloubku určitým charakterům, který do té doby jsou takový, jako že si říkáte, dobrý, tak tady se to jako odkryje. Ten příběh je prostě šílený, ta kresba se mi líbí. A teda tady si jako myslím, že se to prostě vrací na úroveň těch prvních 2 dílů, takže za mě 4 hvězdičky a tohle mě fakt bavilo. Jako, jo, jakože když srovnáme tyhle ty 2 díly, tak tohle je opravdu jako zábavný a je to skvělý, tohle je takový,
No, tak jakože cílová skupina nebo cílovka já samozřejmě nejsem, ale tak no. Takže já ani nevím, jestli už ten pátý díl, jestli vůbec ho máme. Nejsem si jistý. No, se schováně kouknu. Mohl jsem se kouknout předem, že jo? No, nemám. A teď 4 je z 2.20, takže je možný, že ještě třeba nevím, jako já to zase tak nesleduju, takže nevím, uvidíme. Každopádně, pokud prostě máte rádi nějaký šílenosti, tak tohle je to zábavný, mě to jako baví. Jakoby ta 4 mě prostě tak jako ubezpečila v tom, že furt se to dokáže vrátit na tu nastavenou laťku tam, kde to původně bylo. A jako bavilo mě to. No, a to je všechno, já jsem fakt nic víc nepřečet. Jakože já jsem prostě prakticky celý červenec jako nečet tohle. Řekněme, že jsem přečet za 2 dny, jo, že jeden den jeden díl, druhý den druhý díl. A jinak nic, no. Já jsem začal potom číst až v srpnu. Takže číst či nečíst za srpen bude jakože lepší. Aspoň doufám, že se zase nezaseknu. Ale zatím jsem na nejlepší cestě se z té čtecí krize vymotat. Nečtu tolik, jako jsem čet. Dneska je 8. a mám přečtení 2 knížky. Jako, to není úplně blbý, takže i když jedna je tenoučka, ale objevil jsem prostě něco pro mě novýho českého spisovatele, který mě fakt natchnul, takže to je super, o tom vám víc řeknu, teda v číst či nečíst za srpen. No a teď to bude asi všechno, protože já prostě nemám, co bych vám jako vykládal. Jakože tetování jste viděli, no nic víc se neděje. A v září jsem si teď naplánoval dovolenou, tak uvidíme, když jsem všechno zarezervoval a zaplatili si do toho někdo nebo něco zase nehodí vidle. A doufám, že ne. A teda přemýšlím, jestli bude vlog, no nevím, to uvidíme. No, takže to je asi všechno. Já jako aspoň jsem vám takhle mohl natočit kratší video o knížkách, protože vím, že jako je to vidět i na těch číslech, že ty filmové videa vás tolik nebaví, takže doufám, že tohle vás aspoň potěší, i když tady v uvozovkách jsou prakticky jako 5 knížek, no já vím, není to nic moc. Ale tak aspoň něco. Napište mi do komentáře, co jste si třeba koupili, jestli jste si koupili něco v tom výprodeji. Nebo jestli se ještě chystáte. Já myslím, že ještě pořád, i když vlastně než já to video vydám, tak ten výprodej už se nebude. Tak mi prostě dejte vědět, jestli jste si něco koupili. No a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!